No, no, no. Díky moc. Jo, děkuji. Tak můžeš pokračovat. Díky moc. Jo, děkuji. Tak jo, děkuji moc. Díky. Ahoj. Prosím tě, půjčíš mě propisku? Hele, halo. Dobrý, už to jde, děkuju. Děkuju moc, děkuju. Děkuju, děkuju moc. Já jsem ještě chtěl bych koupit nějaký obrázek. Dá se tady koupit? Hned posledně, jak napíšem, kde je místa. No, no, no. To je, a to? Nějaký obrázek. 24. Ano. 8. Ano. Super, budu tam. Podělkovat. To vím, kde je, no to je další. Jdu tam? No, no, no. Tam to je, to 6 hodin odpoledne. Ano, podpisuju to. Na to. To by to dalo. Budu tam, budu tam. Přitám, no. Bys, určitě. Já jsem Mexiko naudělal z Praha. Krásný obraz. Krásný. Jsem se čau, čau, čau. Já bych ráda pohodla co dá by nás no. 13. komnaty. Prosím tě, můžu tě vyfušit s kamarádku. Jo, děkuju, děkuju. Pojď se, kámínko. Počkej, já jdu taky k tobě, ale to víš, že jdu. Počkej, vyzývá se k tobě. Teď jdu s váma, jo? Prostě mluvila jsem s Kačkou, že prejde příští týden do Ústí. A počkej, aby jsme se tam viděli všichni. Počkej, já to nemám. Hele, už to mám, počkej. Tam. Počkej. Tam to bylo rychlejší, kdyby vás někdo vyfotil. Počkej, já to mám. Můžete nás prosím vás pěkně vyfotit? Jo, já mám ale tady tohle. A zdar Laco, tady já jsem Brána starší, ještě mám pousa, mají se svý poznat. Jo, fakt jo. Ne, já to mám tady postavu, v Rychmě jenom bratku. Ale bráka vypadá jako v Rychmě. Jo, mám Břinky. Břinky, o tom jsem teď nevíká. Počkejte, už tam něco skočilo. Ona to zmizela. Tak jsi. Holčičky. No. Petra. Takhle. Já jsem tady seděl mladší, ale obdivuju tě, jak ti to fouká. No fakt, úžasné. Tak bacha, pojď tím úsměvy, jo? Úsměvy. A ještě na šířku to dejte. Na šířku těžko, protože... To dáte, takhle to otočte. No, ale... A teď to zmačkněte. No to mačkáme, neděláte žádný zvuky. Tak doufám, že... Vajco, ahoj, prosím čau, čau. Tě, no nic, ty nemáš čas. No, tak pojďte se, jestli to tam je. Ale jo, hele, no, něco tam je, dobrý. Super, dobrý, něco tam je, ale jenom jednou, Jak to? No, já se mnou, no, furt, no, uvidím se s Kačkou, přijďte do Dobrou noc, měj se fajn. Tam napsáno live. A to je...